Čau, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska tady máme další video a jsem tady... Ne, to je tvoje první video. A je to moje první video, jak jste mohli vidět. Bravo Stars a je to tvoje první video. I s... Jarkem. Na tvojem, ano, se mnou. A je to tvoje první video na tvojem YouTube kanálu. A co to nevypne. Tak a co budeš hrát dneska? Nebo... Takhle, no ty komentuj ty, já nemůžu komentovat. Takže já budu hrát boss fight. Ne, boss fight ne. Tak. A s kým si to mám dát? Napište do komentářů, co si mám dát. Ne. Napište do komentářů, s kým to hrajete vy. Ještě nemáme 3 hodiny na to zkoušet to, s kým hrajete. Určitě si nedej Daryla. Jak by jsem takovej ten jeho... Víte, jak to je jeho první video, ne, je to ono. Ten není na to mapu moc dobrý. Okej, tak jo, zkus to zbůlem. Na konci videa já myslím, že si otevřeme jednu truhličku, že? Doufám, že někdo padne. Na můj YouTube kanál, jo, já jsem Jarda Bora. Na můj YouTube kanál jsme dávali tak video, co jsem točil. A asi s tím budu točit dál. A co je to? Seka! No, nejvíc. Lidi do komentáře, jestli chcete, aby jsme natáčeli jako jenom spolu Brawl Stars. Napište teďka dolů do komentů. Pěkně střílí do nic. Napište teďka do komentářů, jestli bychom měli natáčet Brawl Stars ještě. Dejte tu 2 lajky. Ne, 2. Dejte 2 lajky pod další video, kde budeme natáčet oba dva ve stejný moment. On bude natáčet na svůj a já na svůj. My jsme takový dva. Asi nejlepší kamoši se pobavili. Třetí místo, máš plus až jednu tužičku. A dobré je, že... Doufám, že mám jednu tužičku. Máš. Tak... Nevím, na to budu mít ještě jednu. Můžu zkusit teďka? Ok, s bulem. To je jedno. Ok, tak jdem s bulem. Teď hraju já. Já přece jenom už mám skoro 4000 pohárků. A je to, že ty bys měl už taky, ne? 3000, kdyby si to jednou to ne, nesmazal, no, myslím. Jo. A nebo 4000 jako ty. To myslím, skoro. Že už asi ne, ale měl bys už kolem 4000. Au! Něco zbudu. Já chci tiktak. Takže uměl se za hrou Igor. Takže já jdu hrát s Barlym a doufám, že nám to vyjde, protože chci dát výhru. Počkej, s kým to hraješ? Ježiši. A to pěkně zasekané. Je to jeho první video, jo. Tak, Natáčí. Tak, to si mám vzít, já si ne, tu máš vysokém ránku. Neeee!
Ty jsi otevřel tu truhličku. Nechtěl. Nebože. To je jedno. Stejně bys to mě nechal. Kdo ví, oni ti v brawleři padají, pokud získáš třeba 5 trofejí. To nevím kolik. Na to emisní. To je o tom emisní na auto Emilo. Ne Emilo teda. Jo, po tebe hraje tu hudba, Pedro, jo? Takže budeš mít hudbu ve videu. Můžeš dát, protože dát copyrighty. To je to, že když dáš hudbu do videa, nebo když ti hraje hudba ve videu, tak ji tam nemůžeš dát. Takže, nevím. No, a ty. Ale, pak už to. Cože? Když jdem po 6. Z 10. Takže já se dám Rozu se nedá vědět si koukat. Máme ho ten basket. Jo. Já mu pomáhám, jestli si uvítal to video. Takže. Poděrku a dám to vědět. Normálně. Já jdu hrát taky. Počkej, zájem svou. Když zahrajem důle. Já to rovnou. Bude dávat. No tak nebyl. To bude bohne výšší u mě. Půd, to je taky u mě, tyjo. Já jsem, já se ním třeba pod stole. Abych prostě vždycky. Hej, jo, byla aktivní Arča. Jo? Jako Andrea. Jo? Jo? Mhm. Jste tu rata? Hej, já se nerefu. A nerefu je. Jo, ona získá 20 trofejí. Jo? Jo. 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 Dvě výhry a jednu, třeba dvě místo nebo něco. Osm. 24. A mě dva. A budeme mít dosaď. Jo. Už pomalu. A jo, Wi-Fi. Hej, zemři. Wi-Fi, jo, nevím, já si zemři. Tak to ale potom za chvilku už to ukončí to video, Peťo. Ještě. Tak, jdeme. Počkej. Natáčím 8 minut. No, díky a... Jdeme? Jo. Mně se to bude seka. Já třeba tam taky jsem a seka jsem to nebudu tak. No, to je jedno. Dáš si dvě hry, ale ty to musíš komentovat. Jo, že... Pohodě, ale jo. A, ale já mi... Ne, už. Už někdo umřel, už někdo má, tyjo. Ježíš, ty se smřel. Co se teď lepl? Sice neviděli, ale... Já to viděl na tvoje. Jo, ty jsi vedle mě. Mám tu druhýčku. A nebe ten paprdu. Díky. Kamu...
to. Tak se... Co dě... Já to si, že to stínu. Hej, nechci chodit tam. Myslíš, že já jsem takovej ten? Hej, prostě. Lidi, on jde. Pane bože. Okay, plus 7 pohárku, jo, to je... Co už byl schovdoven? Jo. Showdown. Hej, asi už to ukončí. My už to ukončíme a... Řekni nějaký... A... Ten je určitě odběr a... Zvoneček. A like, dejte nám, nevím, 5 like. Jsem 5. OK, lidi. Přesně. Na kanále jsme točili my dva úplně ten video. Můžeš mít můj kanál, jo. Jarda Brák. Jo. Dám ho to možná, jestli to zvládnu. Jo, točili jsme mě na kanálu, jsme točili video o boss fightu. A dělal jsem tam opening a právě jsem se píchl do oka. Z toho openingu mi nic nepadlo. A tam taky ne. U mě na kanálu video trvalo 30 minut. Tady trvá přes 10 minut, jo? To je jedno, tak už to ukončím. Ty pořád na to... Jo, takže my s váma loučíme, ale mě on jeho video. Tak jo, lidi, jo. Jo, čau. To ne, no.